Že někdo za zástupce scoutingu v dílně. Tak dobrý večer, já vás tady vítám. Já jsem tady asi přišel snížit věkový průměr řečníků. Jsem tady vedoucím skautského střediska KIO a pan Dunděra byl náš dlouholetým členem. Repr Dunděra. Tomu jsem se právě teď chtěl dostat. Ještě to zaznělo tady spousta věcí o skautingu a my, jak už tady bratr Dunděra řekl, tak ve skautu si tykáme a taky mají všichni skauti nějaké skautské jméno. Tak já bych tady chtěl prozradit skautské jméno tady bratra a to je bratr Pepito. A chtěl bych říct a poděkovat, že to, že teď my tady můžeme fungovat, je také záležitost také bratra, protože on vedl kyjovské skauty v letech 68 až 70, kdy byl takový ostrůvek, kdy skauti mohli fungovat. Potom zas bylo takové temné období, kdy až do revoluce bylo skautské hnutí zakázáno. Také bych chtěl představit tady bratra jako takového ideálního skauta, protože naplňuje všechny vlastnosti a všechno, co takový ideální skaut má mít. Skauting je postavený na třech principech, a to povinnost k sobě, povinnost druhým a povinnost vyšším principům. A myslím si, že když tady jsem poslouchal jeho bohatý život, tak s klidným svědomím můžu říct, že tady toto je ideální skaut. Takže já děkuji. To je kniha pana doktora Pavlíka. Dobrý večer. Jak o tom mluvil Jirka Dunděra, tak to byly návraty Kyjovska, co pan doktor Pavlík sestavil, ale toto já jsem dneska dostal a nechci to pustit z ruky. Tak já vzpomenu jednu věc, která se týká pana doktora Dunděry, pokud jde o televizi. Podařilo se mě domluvit s režisérem Robertem Sedláčkem, který teď dělá České století, tak točil Heidrichiádu a Jirka Dunděra tam účinkoval v jednom dílu. A já musím říct, že jeho vystoupení bylo jedním z nejpůsobivějších fragmentů v té Heidrichiádě. Většinou jste to asi neviděli, ale třeba to ještě někdy půjde, takže Jirka Dunděra tam vystupoval. Bylo to působivé. Já bych chtěl říct druhou věc a potom ještě třetí, abych to nezapomněl, už jsem si to musel i napsat, mám to tady někde. Nemám. Dobré, já si na to vzpomenu. Jirka Dunděra je člověk, který dělá malou historii Kyjovska, dokáže balancovat na hranici faktografie a beletrie, protože on je výborný historik a je vypravěč. Takže dokáže to skloubit tak, že pro faktografa je to zajímavé a pro člověka, který se chce něco naučit, je to poučné. To jsou jeho osudy nebo životy. Já z nich čerpám. Tímto způsobem psal můj otec, ale bohužel on patřil k té ztracené generaci. Zemřel v roce 85 a proto to vzpomínám, že Jirka Dunděra byl trochu náš rodinný lékař. Tak jsem ho vlastně poznal, ale nebudu se bavit o nemocech. Chtěl bych říct třetí věc, při které jsem ho poznal. Představte si, že on šel tady ze zdravotní školy, když jsme dělali jízdu králů, myslím 71 nebo 75 slovácký rok, tak on vyšel z té zdravotní školy, myslím s profesorem Dostálem, nesl dárkový koš a měl v hubě cigaretu. On kouřil, tento lékař, humanista kyjovský. Za to se stydí. On tehdy foriánsky kouřil a máme to na fotce. To už se může stydit, jak chceš, máme to na fotce. Takže to připomíná. To je jedna z věcí, za které se velice stydím už jako skaut. To bylo z furiánství. To bylo z blbosti. Dejme tomu správný název.
Takže ani tomu se člověk, proto ti říkám, že nejsou tak prostě ideální, jak jsou tady kolikrát vyčeny. I v tom skautě jsem měl 4 hodiny trestní hlídky, takže už teda nevím za co, ale ono to tak nikdy není, nikdo z nás není prostě ideální a taky bych ani nechtěl být. Ideální lidi musel být moc proti. Pane doktore, ale řekněte, kolik vám bylo roku, když jste tyho nechal? No, kolik vám bylo? Ne, počkej, ty... Já jsem to nechal ve 12. Já v 70. No, to jsem neslyšel. Tak já bych to ukončil, tu jízdu králů. Je to možná parafráze, ale tehdy, když vycházel z té zdravotní školy, tak jsme tam chtěli mít něco na toho lékaře, tak myslím si, že jsem tehdy volal v tom roce 71 Hilom hálom horní dolní, Hilom hálom Dunděra. Dojeli jsme cestou polní, co to s náma udělá? Jestli nám dá litr vína, vypiju ho rázem, však mě první pomoc dáte, jestli spadnu na zem. Hilom hálom! Ty jsem nikdy neviděl takový. No. Ne? Ne? Tak je to pravda. Přesná. To byly určitě americké cigarety. My jsme tak trošičku prošli těma jednotlivýma období tím životem tak, jak probíhal. Já bych předpokládám, že máte ještě chvilečku času, protože pan doktor Dunděra mě říkal, že to můžu zkrátit. Tak ano nebo ne, vydržíte. Takže já bych poprosila ještě o Slovácko v pohybu paní Čárkovou, kdyby nám nějaké vyjádření k tomu dala, nebo svůj vztah panu Dunděrovi. A já bych pak požádala pana Dunděru, protože my máme nachystanou ještě jednu prezentaci jeho života, aby tu prezentaci sám on provedl. Co říct, já si myslím, že kdyby tady už vůbec nic nezaznělo, tak už bylo řečeno téměř vše a co nebylo řečeno je možná to, co je nejdůležitější, je vevnitř. Ale já si přece jenom pár slov neodpustím. Já jsem měla to štěstí, že jsem poznala pana doktora Dunděru jako dítě, protože byl dvorním lékařem mého otce, stejně jako Ježka tady řekl, a zároveň byl uměleckým poradcem jeho tvorby umělecké, takže v naší rodině byl ikonou, takže se k němu vždycky zlížila. A pracovně jsme se setkali, poznali nebo začali jsme spolu blíže komunikovat až v roce 2007 jsme vydali jeho první knížku Úsměchy cirku Hippokratova. A potom jsme teda začali pracovat na vydání dalších publikací, které tady máte na stole, které pravděpodobně většina z vás, jestli vám měla možnost seznámit. Takže o tom nechci mluvit, ale od chvíle, kdy pan doktor vkročil do naší kanceláře a vstoupil do života Kyjovsko-Slovácka, se stal obrovskou studnicí inspirace, motivace, historických znalostí, všeho, co jsme potřebovali právě pro tu naši práci, abychom působili správně v tom regionu. A kromě toho všeho ale, že nám přinášel podněty a zaměstnával vás, neustále nás držel v dělosti, tak zároveň byl módní policie v naší kanceláři. Byl takovým zrcadlem mravnosti a morálky, politickým komentátorem a také laskavým rádcem životního moudra a především ale dobrým a laskavým přítelem. A už asi nebudu další věci rozvádět, protože na to není ani prostora, všichni ho dobře takto známe, ale chtěla bych říct, že teda musí ještě dlouho vydržet, takže mu přeju hodně zdraví a sil, protože má s náma v Kyjovském Slovácku ještě hodně práce. Takže poprosila bych o další kulturní vstup, aby mladé umělce, pak se vrátíme znovu k tomu životu a díla pana doktora.